Musím zvedat auto, vole. Vítejte u prvního dne přestavby. Tak, můžu říkat vítejte, ne? Já budu říkat velkome, velkome! Já se budu snažit tam dneska nacpat takovýhle šenkly na změnu rejdu. Takže to znamená, že jako první se musíme pustit do 100 letých tyček řízení. A musíme z toho úplně vytočit, protože se musí zkracovat tím, jak se vlastně změní úhel toho, kde ten kulový čep je chycený. To bude dobrý, vole, to nevypadá píčo nějak stoletě. Jo. Jasná věc. Marek sundá kola a Pepa povolí tyčky. Ty, co jsou na tom líp než my, tak ty to dělají obráceně. Ty si napřed na zemi povolí kola a pak jdou cokoliv dělat. Teď začíná ta horší část. Teď musíme povolit tuhle matku nahoře a vyklepnout z toho ten čep do piče. Pak budeme muset povolit tuhle matku a vyklepnout tu ten čep do piče. A nebo možná ne, ty vole, nevím, jestli se to tam bude chlepat nebo ne. Nicméně tohle musíme teď povolit a tu tyčku vytočit ven. Takže na téhle straně už to máme. Au. Já jsem to zatím nedotahoval, ale bude to vypadat zhruba takhle. To znamená, že ta tyč řízení se vlastně z toho bodu přesunula sem. Musíme je potom vyšroubovat, proto jsem to ještě neutahoval, je to takhle na ručku. Tady od toho závitu se bude muset uříznout asi 2 cm, tak aby to šlo pořádně zatočit dovnitř, protože takhle by ty kola byly vytelený jako prase. Tak jsem tu sám. Pepek si jel nadlábnout ten jeho tlustý bachor. A nechal mě tu makat. Tlustý. Ještě jsem chtěl říct, že takovýhle zásah do řízení mi úplně nepřijde normální u tak pěkného normálního sériového auta. A kurvit kvůli náhradnou 46, tak výleva p***nama. We'll be right back.
Jirko. Budem dělat jednu a podíváme se, jak to vychází, nebo rovnou v obě. Uřízni v obě, Pepo. Pamatujte si to, vole. Já nemůžu, vole. Já jsem si tohle to ještě nepomohl. Konečně, po půl hodině vymýšlení, máme zbíhavost, ale rozebíhavost. Museli jsme říznout, jak tuhle tyčku, co vede vlastně z toho hřebenu, tak tadyhle ty čepový tyčky o centimetr a asi o 4 cm tyčku řízení. Udělali jsme takzvanou koštětovou geometrii. Dali jsme tam kola jenom na dva šrouby a chytili jsme si koštětem tuhle i tuhle stranu a objednám to potom někdy na příští týden na geometrii.